No nazdar párci, co tady děláte, vás jsem tady vůbec nečekal. No nicméně, dneska to bude takový video o tom, pojedeme do Teplic za kamarádem, vyzvedneme nějaký balíky na poště, pokecáme si o nějakých věcech prostě, jelikož teďko trávím hodně času v autě. Nevím, no prostě bych to natočil jako z auta, jak si vám to jako nevadí, já si myslím, že asi úplně ne. Teď už nemáte kam utíct, protože jsem si vás zamknul, takže můžete se připravit a jedem. A ještě musíme nastartovat, ale. Jo, pozor, nesmí ho zapomenout na pás. Tak, je tam, protože to jste mi hodně vyčítal. Jedeme na poštu, doufám, že jako to tam budou mít, protože už mě nebaví jezdit sama tam, znáš to, klasika. Nazdar, paní, doufám, že to nevarbu, no prčit. Chalani, já jsem hnedka tady, takže zatím ahojda. Takže dámy a pánové, máme tady dva balíky, jeden je z Blackwoodu a druhý je... 6.5 hours later. Merch Sony tady píšou, takže uvidíme. Wow, PlayStation. Tady máme na čutání něco, nějaký náramky, srandy. Velký dík Kubovi za tady ten dárek od PlayStationu. Mě hodně potěšilo, je tady ještě taška, to je teďko v kurzu. This is for the players. Jde si do školy nebo já nevím, do fitka, jo, tam trávím hodně času, jak jsem říkal v nějakém videu. A to je všechno. Tak a jdeme na další. Wow. Takže tu si hnedka oblékneme. Takže já si myslím, že jsem pořádně vysvégovaný. Zmrdlajf jak svině. Takže shoutout Renému Dengovi za to, že mi poslal mikinu. Hodně dobrou mikinu, si myslím, že nevím, jestli to ke mně sedí, ale jo, hodnej kluk, jo, a takovejhle nápis. No, zase pás. My valíme do Teplic za Vojtou. Na nějaký fotbal nebo co? Hele, Když tady je 50, doprčec. Nechal jsem se uníst, každopádně já jako nejezdím moc rychle. Jsem takovej, jakoby pomalejší řidič. Ta dává nějaký nový kola na to auto. Jako ještě jak je to auto nízko, jo, tak musíte dávat pozor kam jedete. Není to úplně takový košer. Od té doby, co to tam mám na tom autě, tak jezdím hodně pomalu, jo. Nejezdím prostě rychle, jdeme si, co nám dávají v rádiu. A teda moc rádio neposlouchám, jo. Tak vždycky ona. Co děláš do piče? Jo, já nechápu ty nervní řidiče. To je prostě, jo, na té silnici to chce klídek prostě, jo, být rozvážný a tak. Co tady chodí po silnici? Kurva! Tyhle, nemehla tohleto. Já to o tobě vím, to je ten chybí. Naprněná, ironická. Tamhle ten se mi furt bude lepit na zadek, já to úplně nesnáším do piči. Kurva! Ještě, že mě drží ten pás, jak bych na něj vletěl jak kokoří, vole. Já to fakt nemám rád takhle, když to, když na mě najíždí, já to sice dělám taky, ale jo, když někdo jede pomalejš a jdu tady, jo, 50 přepícově teďko. O, tady to bude skákat, o, pozor na díry, A bokínka dolů všechny, takhle jezdí páni. Nevím, kdo to byl, ale já rád zdravím. Takže já jsem dostal trošku hladík. Tak si dáme něco v KFCčku. Objednávka přes mikrofon. Dobrý den, já bych si dal chicken burger. Pak bych si dal... Máte McFlurry? Máme zmrzku. Jak zmrzku? No, já bych chtěl McFlurry. No, jak tam jsou ty lentilky? Máme KitKat. KitKat? To je McFlurry? Tak se popojte. Dobrý den. Neznám. Jak to? Známe. Ne. Já bych si dal prasečí otázky. No, můžu být, no. Ty prasečí otázky nemáte. Tak vás poznám teda. Jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Když jedu sám, tak si rád i jako trsnu. Rozumíš, takhle v autě, když jedu, tak si rád trsnu a vůbec se to nebojím jako to, jo, přiznat si to, protože já si myslím, že to dělá každý. Já nevím, no, mně to přijde jako úplně normální, jo, trošku
prohejbat se, jo, trošku ty boky tam zapojit, ramínka, jo. Tyba, já jsem fakt asi debil, nebo já nevím, vole. Teď už mi to nepřijde tak normální, jako jak jsem si myslel. Takže já si myslím, že to byl takový krátkej pokec. Ještě bych vám chtěl teďko poděkovat za to, že vás tady je hodně moc novejch. Moc si toho vážím, že mě sleduje téměř 21 000 lidí, je to neuvěřitelný. Když bych se tady vyskládal, tak prostě je to hrozně moc lidí. Jsem rád, že vás to nějakým způsobem baví. A určitě v tom hodlám pokračovat, vždycky to chci něčím ozvláštnit, nebudu točit jenom jeden formát nebo takhle. A to by bylo asi pro dnešek všechno, teď jsem tady vyměnil díru, na závěr si myslím, že to je ideál. No, doufám, že jsem si nakopal disky. Já si myslím, že by to bylo všechno, takže mějte se hezky a zase u dalšího videa. Čau. Na nevidě na spinu. Ahoj, já zdravím.